띄우 싶었지, 그동안. 나 그런 있었어. Dámy a pánové, ještě vám můžu slíbit, že po skončení ukázky tohoto brilantního prostě předvedení Gripenu se spojíme s Martinem a ten z Crossfitu letounou vás pozdraví. Martin při této ukázce dosahuje plus 9 až minus 4 G, takže to tak nějak ty Gčka to jsou násobky váhy, který máte, takže jestli někomu váží ruka kilo, tak najednou má 90 a když ji zvednete, teď si představte, co on tam všechno musí dřít, tahat za ty páky, ještě koukat, kde je. A Spiderman prostě. Navíc ještě potom bude muset s náma navázat spojení. Zamávejte Martinovi, on nás taky občas vidí. Sice jsme jako malý různobarevný tečky, ale když ty tečky poskakují a mávají, tak on to tam vidí.